Kolikrát v minulých zápasech ukázal, že exekuce mu jdou náramně, tentokrát to ovšem nepotvrdil. Ještě Juraj Kucka, výborně! Roman Hubík, 2-0 pro Spartu, vše je v pořádku z pohledu pravidel. Letenský klub zdvojnásobil své vedení hned záhy po té, co neproměnil velkou gólovou příležitost. A jen tak dál. Dnes se, jak Sparta bude pokračovat, tak scény vyplnějí slova Magery, že Sparta se má na co těšit. Sparta se asi těší na to, že vyhraje, protože podle té hry dosavadní a podle výkonu Sparty, tak 2-0, dovolím si spekulovat. Já si myslím, že už to bude jenom otázka, jak Sparta ten zápas dokončí a běží teprve asi 1 nebo 32. minuta. Famózní reakce Romana Hubníka. Podívejte se, tady střílel Juraj Kucka přes hlavu a Hubník v tu chvíli, kdy viděl, že se Kucka teprve chystá k tomu zakončení, už nastartoval své nohy směrem k brance soupeře. A co na tom, že ho ten míč v podstatě se štěstím trefil, respektive šel přesně do toho prostoru, kam nabíhal Roman Hubník. Udělal to skvěle. Šel tam.